Čus lidi, já jsem Johnny a vítám vás u dalšího videa. Tohle je konečně hra Agario. Já už jsem to trochu začal, ale já si myslím, že vám to ani nebude vadit. Takže nebudeme tady se tady zdržovat a můžeme jít rovnou na tady tu věc. Takže já se tam jmenuji Johnny TV. Někdy vám pošlu odkaz pod video na moji stránku facebookovou, abyste to mohli jakože si tam přečíst, jak se budu jmenovat a kde tam budu. A někdy můžeme spolu chodit i na Omegle, abyste mě mohli vidět. A tak. No, ale vlastně. Vy mě vidíte ve videu, takže to nemá cenu. A jdeme na to. Takže jako vlastně narodíte se jako malinká kulička a tady vlastně požíráte ostatní takové malinké prcky. Já jsem si to dal trochu na menší obrazovku, takže to bude trochu menší. A jak se to moc seká. Aha, super. Tak jen přece mě opravdu. Ne. To je celkem jako na to, že je to tak lehký, tak se tam nemusíte ani přihlásit e-mailem. A můžete rovnou hrát lepší, když si tam dáte Facebook, abyste tam měli VIP něco. Jej. Já se tady už půl hodiny s tím natáčením tady takto rozčiluju, protože mě to vůbec jako tady nechtělo to spustit. Já jsem potom zjistil, že si tam musím nechat vytvořit tu obrazovku, jako vystříhnout ten obrázek, jak to bude velké, to natáčecí plocha, takže tam nebudete mít všechno, co já vidím. Za to se vám omlouvám, ale jako sorry. Můj počítač se rovna teď aktualizuje, takže ještě jsem to musel zminimalizovat úplně všechno, takže to je hrozné teď, jo. A bude to jenom krátké, abyste věděli, jestli se vám to bude líbit a jestli chcete, aby jsem já věděl, jestli se vám to hlavně líbí, abyste vy byli jenom spokojení a taky, abyste dejte like potom pod video, abych věděl, jestli se vám to líbilo, potom komentář mi napište, jestli chcete a jako to asi tak všechno, že? A jestli si myslíte, že to teď ukončím, tak to ne teda. Tak to ne. Budeme tady chvilinku hrát. Aspoň 5 minut. 5 minut. To je celkem málo. Ale se to nezdá. Já jsem totiž došel teď ze školy a ještě musím udělat domácí úkoly, než dojde mamka, takže to fakt budu muset udělat krátké. Ale jsem to chtěl udělat krátké, aby jsem to netočil zbytečně dlouhé a vy jste mi potom řekli, že se vám to nelíbilo. Mě akorát zajímá, koliká ty doháje, tohle jsem se právě obával, že se mi stane. Doháje, ne. Krucinál. No, tak. Dáme ještě jednu hru a pak končím, protože zbytečně to nechci protahovat. Já doufám, že natáčím. Při nejhorším to budu natáčet až zítra, ale to se mi nechce. My jsme zůzaví. Zůzavá barva muzu. Jinak Včkem se takhle střílí. A je zajímá, jak se rozdvojují hlavně rozpůlím vejpůl. To je nejhlavnější vědět, protože když po vás někdo půjde nebo vy po někom, tak ho na dálku můžete chytnout a nebo uniknout. Takže jako to je to nejhlavnější. To střílení je až poslední. To je spíš nakrmení ostatní. Já jsem se tady jednou vydával za Goga a byl jsem první, protože mě všichni tady úplně to krmili. Jo, spapal jsem někoho. Ale mě zajímá, kolikátý jsem. Já jsem vám to zapomněl dát do obrazovky, to je škoda.
žebříček nejlepší. Slovo musím dodržet, sorry. Takže to by bylo všechno a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, podpořte mě lajkem, abych věděl, že mám dál natáčet. Tady to Agario, napište mi hlavně komentář. Pokud se vám to nelíbilo, tak vím, že dáte dislike. A byl bych rád pro ty, co mě neznají, aby mě podpořili taky odběrem. Já se těším hlavně na duben, protože dostanu kameru na narozeniny a mohl bych natáčet s tím kvalitní video, protože to je fakt dobrá kamera. A to je tak asi všechno. A mějte se hezky, zdraví vás Johnny. No, už natáčím přesně 5 minut, jak jsem chtěl. Tak jo, takže se mějte hezky, zdraví vás Johnny a ahoj.